říkám, ten první poločas vůbec nebyl z naší strany dobrý a viděli jsme, že dáme gól, tak jsme věděli, že můžeme hrát na breaky, že z toho otevře, že Jablonec bude hrát a tak to bylo. Nepamatuju si, nebo teď si nevím, že by tam nějaká šance potom byla. Ono jsme dostali gól, možná trošku takový blbý, že se to mohlo odkopnout hned a nemuselo vzniknout ta střela. Bohužel tam spadlo, ale říkám, zaplať pánu pro nás nakonec a tři body pro nás důležitý. Přezimujete na prvním místě, jak to oslavíte? To je velká oslava. Já myslím, že určitě. Každý už se těšil i na tu dovolenou. Už to bylo i dost. Já jsem to měl taky dost dneska třeba, říkám, vůbec jsem se necítil ani vůbec já dobře. Kluci taky, byla nějaká výroza, takže možná něco i bylo, takže říkám, jsme rádi a teď si užijeme dovolenou a oslavíme to. Dá se říct, že tohle byl zápas spíš remizový, i vzhledem tomu průběhu? Jo, já už jsem, že jsem tomu jako nevěřil, že nedáme gól, nebo že ho dám já, říkám, já moc gólů nedávám a už to tak vypadalo, že to skončí 1-1. Jste zmínili nějaké ty výrozy, třeba na Milanovi Petrželovi se zdálo, že taky už ke konci docházeli, si neznamená, že něco jste měli nějaké problémy před... A já nechci říct, jako, že se na to nějak chceme vymlouvat, to ne. Já, říkám, byli tam někteří kluci, já neříkám, že jsem se přes týden necítil špatně, ale někdy to tak prostě je, že v tom zápase možná to nebylo uvolněný tým, jako možná už je to narovněný, že hrajeme tolik zápasů a že už toho bylo dost, jo. Takže říkám, nechci se nějak vymlouvat na to, ale asi takhle. Ještě jste říkal, že vlastně o poločase jste si řekli, i ti zkušenější hráči mluvil třeba něco, říkal něco Horvic třeba k tomu? Já myslím, že ani tam nebylo v šatně. Myslím, že ne. A jenom si tam na jaro, on se neví, nebo tak se spekuluje, jestli vlastně by skončil, nebo bude pokračovat, kdyby má smlouvu, věříte, že on bude pokračovat i na jaře? To je asi spíš otázka na něj, ale já doufám, že Horvic bude pokračovat, protože je platný, když nehraje, tak je v šatně platný a to je pro nás hodně důležité.